Jitko, Bořek vás představil velmi divoce, respektive teda vaše setkání. Můžete to třeba uvést na pravou míru, jak jste se poznali? Tak my jsme se znali opravdu z takových nočních podniků, kde on byl většinou s úplně někým jiným než se mnou. Jenom jsme tak po sobě pokukovali, spíš teda já po něm, protože on měl vždycky ty úplně největší krasavice. A pak vlastně o něm vím, že s ním byla vždycky jako legrace, ale my jsme se potkali v době asi před 10 lety na muzikálu Mamma Mia, kdy vlastně on se zvedal z takzvaného dna a začalo se mu strašně dařit a teď spolu vlastně tak 10 let spolupracujeme a jsme kamarádi, dá se říct. Tam vlastně i proběhlo, že jste do něj byla zřejmě zamilovaná. Je to tak na začátku? Tak úplně jako zamilovaná. Já jsem si, bych si na něj vůbec netroufla pomyslet, protože on byl pro mě něco, jednak byl mladší, jednak byl nedostupný a byl obklopen vždycky takovými krasavicemi, že jsem si vůbec ani netroufla pomyslet jako na něj. Ale samozřejmě, když obdiv, tak byl z mé strany, ne z jeho. A tu knížku, kterou vydal, vy jste četla už, jste říkala, minimálně pár povídek. Už ano, je to tak? Ano, já miluju jednak knížky, které jsou povídkové, protože mám 5 minut, vyberu si krátkou povídku, mám 10 minut, vyberu si delší. Takže jsem začala od prostředka a jak už jsem říkala, já jsem čekala, že to bude vtipné, a protože jsou tam hodně autobiografické prvky a Bořek toho zažil opravdu hodně. A z jeho podání vždycky ty vzpomínky i tragické on podává velmi humorně. Ale co jsem nečekala, že budou i jako, že mě zasáhnou někdy až tak, že mi půjdem ráz po zádech, že jsou tam překvapivé zvraty, hlavně u jedné povídky, kterou když jsem dočetla, tak jsem pak nemohla fakt asi 10 minut mluvit. Takže já jsem byla velice příjemně překvapená na to, že to je jeho první knížka. On taky na tom začátku říkal, že se vám zřejmě rozbila kulma, nebo že máte novou kulmu. Jak je to s vašimi vlasy? Vy si je teďka kulmujete častěji, nebo vídáme vás třeba i v rovných vlasech, proto se ptám. Ne, nerozbila se mi kulma ani nic takového, ale Ježíš, moc hezky se vyjadřuju. Použila jsem papiloty, což jsem dlouho nepoužívala, to je vlastně takový systém jako papírku, jak si to dělali naše babičky. Je to výborné, ale musíte v tom spát, takže na to, že to 24 hodin připravujete a vydrží to 10 minut, to zase za to nestojí. A když vám to drží pěkně, vy jste to měla teda přes noc, ty papiloty, je to tak? Já jsem to měla přes noc, ale drží mi to teďko, no už to padá jako dolů trošičku, řekla bych, jo. Jaké jsou vaše nejčastější beauty triky? Měla se ty papiloty, máte třeba i něco na pleť, nějakou babskou radu, kterou by naše čtenářky jako uvítali možná, nějaký krém nebo sádlo třeba se dodává na obličej? Já moc babské rady nemám, já teď používám takovou korejskou kosmetiku, ze které jsem úplně nadšená. A ta součástí té kosmetiky je i světelná maska, která jakoby svítí a aktivuje tu buňku úplně až jako do hloubky. Takže s tím jsem úplně nadšená. Ten rituál je dlouhý, péči o pleť věnuji třeba tak půl hodinky. Ale jednu babskou radu bych přece jenom měla. Když někdo nemá, že tohle je docela finančně náročná kosmetika, vůbec všechny kosmetiky jsou finančně náročné, tak v podstatě hodně pít je výborná rada, jako vody tedy. A potom říká se tomu chrstání, naučil mě to můj vizážista Zdeněk Fensel, který to má údajně od Evy Herzigové. A je to, že ráno prostě si pouštíte studenou vodu a takhle si úplně ledovou do obličeje několikrát chrstnete, třeba 100krát. A to je prostě úplně ideální. A pak jste prokrvený a když na to dáte obyčejnou indolonu, tak neuděláte nic špatného. A to děláte denně po ránu, každý den? Tohle to já právě denně nedělám, protože jsem líná, tak já radši používám tu korejskou kosmetiku, ale je teda pravda, že když se cítím tak jako, že se potřebuju revitalizovat, tak je to opravdu účinný a ta pleť se nádherně prokrví. Ono je to korteďko v zimě, se člověku do toho moc nechce na sebe chrstat, prostě ono to tak 5 minut zabere, když to 100krát naberete tu vodu. No denně to nedělám, mám takové jako nárazové chrstání.